Valar Morghulis z dětské. Já vás zdravím a vítám vás v novém kartovzletu. A kartovzlet je na týden od, já se musím podívat, 12. července. Je to samozřejmě i nadčasový výklad, takže kdykoliv v budoucnu na něj kliknete, budete myslet na nějakou otázku nebo budete se něčím zaobírat, tady najdete na to odpověď. Tak. Já měl teď velmi požehnaný den, chtěl bych se s vámi o to podělit. Bylo to velké překvapení. Bylo to velké překvapení, které se mi dostalo. Dostal jsem od anonymní patronky. Já si tady něco narovnám. Orin mi tady sklouznul z karet. A dostal jsem od anonymní patronky částku 30 000 korun. Děkuju moc. Tato částka byla rozdělena na tři části a po 10 000 korunách. První mi dorazily na jako podpora malíři, takže jsem teď za ně nakoupil 20 pláten a barvy. Vychází to 5 000 a 5 000. Takže mě čeká další období tvoření, už se na to moc těším. Druhá část byla podpora spisovateli. Tak mi při takové procházce, kterou jsem si potom udělal, což byla procházka vděčnosti, řekněme to takhle, kdy jsem si to šel rozdýchat, ale zároveň procítit a vlastně procítit tu vděčnost, tak tam mi přišlo, že bych se měl pokusit jako ten spisovatel něco dotáhnout do konce. Něco, co není ani rozepsané, ale k čemu materiály jsou. V minulosti jsem hovořil o Endralonovi, což by měla být vlastně kronika andělů Hvězdného Avalonu. Já nevím, jestli se mi to podaří, protože všechny věci, které jsem kdy napsal, jsou pod vlivem inspirace a jakmile tam ta inspirace není, tak na silu to psát de facto nemůžu, protože ty informace mi přitom chodí, jak to mám napsat, co tam má být, co tam být nemá. Takže nechci nic přislibovat, ale v záměru mám, že tomu budu věnovat nějaký čas. A v duchu jsem si říkal, že 10 000 korun je krásná měsíční jako výplata, která mi vlastně dává prostor jednoho měsíce na to, abych něco vytvořil. Tímto se nezavazuju, tímto sdílím, ale pokusím se. A třetí část mi byla věnována na tvorbu na YouTube, kterou cítím, že nebudu nějak uplatňovat jako ve vnějším světě, jako že bych něco pořizoval, ale vnímám to jako, celkově to vnímám jako takový vítr do plachet, protože já jsem už skutečně teď byl na hraně s těmi financemi a říkal jsem si, co já budu dělat. Takže jsem za to moc vděčný a budu dál pokračovat v tvorbě na YouTube. Uvidím, co mi přijde. V té veřejné části mi nechodí významně nic měnit. Tam mi chodilo, že zanechám ten siderický kompas, tak jak ho teď dělám v tom hodinu a půl dlouhém formátu. A do členské sekce budu dál přidávat videa tak, jak mi to chodí. Mimochodem teď točím kartovzlet, ale budu točit teď ještě hedvábnou mapu, protože mi to přišlo. Takže tímhle způsobem budu pokračovat na tom YouTube dál. Měl jsem teď týden těch písniček. Nevím, nakolik z vás to koho potěšilo nebo ne. Mně to dává
jako pocit radosti a nejde mi o dokonalost, kdybych chtěl něco dokonalého, tak s tím strávím mnohem víc času. Pro mě tohle je vlastně taková hodinka zpívání ráno, kdy si počkám na písničku, co mi přijde, pak si ji vyhledám, pak si ji zaspívám, pak si řeknu, jo, to bych mohl zkusit, najdu si k tomu hudební podklad, pak to zkusím naspívat jednou, jak to jde s tím hudebním podkladem, když to sedí, OK, když ne, tak to zkusím naspívat dvakrát, třikrát ještě a pak to jenom takhle dám k sobě, voilà, a video je na světě. Takže takhle s tím tak hodinku strávím. Nevím, dneska, včera mi nic nepřišlo, ale předpokládám, že zase nějaká písnička se v duchu jako urodí. Není to, že bych tady seděl a přemýšlel, o jakou písničku já naspívám, ne, prostě mi nějaká pinkne, jo. Buď už jsem o ní přemýšlel v minulosti, ale bývá to tak, že ráno mi ta písnička prostě naskočí, jako když se probudím. No a dál bych samozřejmě tvořil i něco jiného. Hodně tady uvažuji o formátu typu Bookstagram, jakže bych mohl točit i videa o knihách, které jsem kdy přečetl, ale na to se teď ještě necítím, jenom si tak čekám, pozoruju si tu myšlenku. A jenom, že jsem to měl v plánu, a ani jsem neměl v plánu točit to ohledně jako knih nějakých nových, spíš knih, které mě jako provázely životem nějakou dobu. Namátkou můžu zmínit Vyznání na dálku od Mariny Cvetájevové, nebo Nekonečný příběh, nebo od Tomase Hardyho Test the Arbervillu a takhle nějak, ale uvidím, co mi přijde, třeba to nakonec dopadne úplně jinak, třeba natočím zcela video o zcela odlišné knize nebo o nějaké, kterou si pořídím. Takže, a abych se vrátil k tomu podstatnému, jsem velmi rád za tenhle ten neuvěřitelně velký a štědrý dar, já jsem ho s vděčností přijal a těším se na další malování. Tak. A teď už k tomu výkladu. Mám tady karty jak nahoře, tak dole. Mimochodem. Publikoval jsem dneska video, co mi přišlo ve veřejné části, která je o tom, co by mi mohlo přinést, kdybych byl v členské sekci. A mě napadlo, že když jsem to dotočil, až když jsem to publikoval, se musím napít. Že jsem tam nedal vzkaz pro ty, kteří už těmi členy jsou, ale vlastně, když si to video pustíte, tak mi přišlo, tak si sami můžete v tuhle tu chvíli říct, jestli pro vás má ještě význam tady se mnou být, nebo ne. Jo? Tak. První karta, hvězdná rodina. Princip nahoře, tichá dohoda. Princip dole, pád z rodné hvězdy. Syntéza, tělesný kontakt, výsledek hvězdná rodina. Tichá dohoda. Princip nahoře. Já si počkám, co mi přijde. Pád z rodné hvězdy. Princip dole. Pád z rodné hvězdy. Princip dole. Tělesný kontakt, syntéza a výsledek hvězdná rodina. Nevím, asi mám tahat další karty. Jo, zkusíme to vytáhat všechno. Uvidíme. Chodí mi 5 karet. V ruce mi zůstaly teď 3. Konzílium.
soukolí. Soucit. A ještě jednu vytáhnu. Obrana. Tak. Já se tady nejdřív... Já mám tady na sobě tak jakoby položený. Chci se na ně podívat, jako když leží na tom kartářském stole. Výsledek, celkový výsledek je obrana. Tak. A vynechám teď všechno, co to předchází. Výsledek je obrana. Přijde mi, že není špatně, když se budu celý týden cítit jako na trní. Není špatně, když budu mít podrážděnou energii. Není špatně, když budu jako obezřetný. A není špatně, když budu stavět hranice různě tam, kde je to potřeba. A když budu defenzivní. Není to špatně. Přijde mi, že je to způsob, jak zvítězit v tuto chvíli. Vlastně si potřebuji uvědomit, jsem obětí. A nemyslím jako, že je to nějaký výsledek, že tak to jsem a tak už vždycky budu, ale uvědomit si, že jo, teď jsem v pozici oběti, v pozici toho, komu se nedaří, v pozici toho, kdo je nějakým způsobem ukřivděný, v pozici toho, kdo je ublížený, utlačovaný, jsem v pozici toho, komu se nedaří zdravotně, fyzicky, psychicky, duševně, duchovně, finančně, životně, existenciálně. To všechno je v pořádku, tak se cítit můžu. Jsem v tuto chvíli takhle nastavený a ještě můžu cítit, že mě něco z minulosti chytá jako za ramena a snaží se mě to otočit, nebo mě to možná do těch ramen kouše. Něco jako duchové té minulosti. A ještě se můžu cítit okousaně z nepřeberného množství kritiky, která se na mě valí z různých směrů. A nemusí to být kritika od někoho živého, ale může to být jakékoliv moralistické stanovisko někoho ve veřejné sféře. Sexuologa, psychologa, kartáře, kohokoliv. Jo? A výsledek je, že já se můžu říct tak takhle ne, tohodle poslouchat nechci, tohodle zablokuju, v pořádku bude tento týden i udělat významné blokace, tady tomu zablokuju telefon, s tím už nebudu komunikovat, tady toho si zablokuju na Facebooku, tady toho si zablokuju na Instagramu, tohodle člověka mažu i ze svého života. V duchu si to můžete představit jako, že někomu prudce zavřete dveře před obličejem, když stojí jakoby před vaším prahem a chce dál, vy ho nechcete pustit dovnitř. A nemusíte to ani vysvětlovat. Jo, energeticky je obrana v tomto slova smyslu. Jo? Je potřeba udělat energetickou obranu sebe sama. Předchází tomu karta soucitu. Takže poslední byla obrana, což je výsledek celého toho týdne. Předchází tomu soucit, který ale ukazuje na to, co mě vlastně jako brání. Protože přece já jsem soucitný, protože já mám vždycky pochopení, protože mám ten správný vjem, dokážu se naladit. Teď to není cílem. Není cílem se naladit.
to, co jsi už naladil, to jsi naladil, to, co už víš, víš. Není potřeba hledat omluvy, chování druhých lidí, omluvit projevy druhých lidí. Není potřeba být soucitný až ad absurdum. Soucitný může být zrovna tak i to, že někomu zabouchnu ty dveře. Předchází tomu soukolí. Soukolí je kartou jakéhosi odvážného myšlení. To znamená, že vás můžou hodně iritovat lidi, kteří budou bez skrupulí projevovat svoje názory, myšlenky a budou je prezentovat jako čistý, rozumově čistý, ale budou dobrý akorát pro ně, ne pro všechny. Takže to soukolí ukazuje na to, že se dostáváte do fáze, kdy se někdo cizí vměšuje do vašich záležitostí. To je jako když mi heterosexuální žena řekne, že se mám vyprdnout na svoje práva jako práva geje a mám sklapnout podpatky. Proč zrovna heterosexuální žena by mě měla říkat, že já mám sklapnout podpatky a přestat se hlásit o svá práva? Jo, je to něco na ten způsob, ale bude to přetočené jakoby proti vám. Jo, někdo bude intervenovat do vašich záležitostí přímo nebo nepřímo z veřejné sféry a nebo z blízkého okolí a bude to ještě v té pozici, že on to myslí dobře, ví, co je pro vás jako nejlepší, ale není vlastně nic z toho, co říká ve vašem zájmu, což vy cítíte a proto tomu člověku musíte zabouchnout jednou provždy dveře. A chodí mi skutečně doopravdy jednou provždy. A může to být, že se někdo zachová rasisticky vůči vám. Ať už to je rasismus tak, jak ho známe my Běloši, anebo je to rasismus obrácený. Jo, že ho zažijeme z druhé strany. Nebo se to týká oné sexuality. Jo, jak to máte vy a najednou vás někdo zase zmoralizuje a vás někdo klapne a nebo to bude v práci, kde si budete chtít uchovat nějakou vnitřní integritu a někdo bude znevažovat vaši ctnost, vaši úctu k sobě samému, ke svým hodnotám, vaši čest. A předchází tomu konzilium, jako kdyby se to mělo řešit s někým ještě jiným. Jo, jako kdyby to přece vyplynulo z nějakého rozhovoru, který byl ale o vás bez vás. A předchází tomu ona první karta hvězdné rodiny, která ukazuje na to, že tenhle ten konflikt může přijít z míst, kde by se to nejmín čekali, z míst, kde dosud bylo pochopení. A teď už není. Možná se vaše cesty mají rozdělit. Vás a těch, kteří s vámi do té doby souzněli. Možná, že něco vypluje na povrch. Ještě mi chodí, že ona tichá dohoda je něco nevyřčeného v tomto případě. My jsme vlastně jeden před druhým neprojevili svoje názory na hlas. Možná jsme dali přednost tělesnímu kontaktu. Že jsme se objali a byli jsme velký kamarádi, anebo jsme se objali a skočili jsme na to a byli jsme velký milenci. A najednou teď se ukáže pravda o nás dvou, jak to máš ty, jak to mám já. Tady se nám to ještě docela konkretizuje do nějakého vztahu. Takže buď je to někdo, s kým jste se dali dohromady na základě tiché dohody a je to nějaký vztah milenecký, kamarádský, anebo je to váš vztah s nějakou skupinou, kde se ale také přeskočilo to prvotní poznávání a spojilo se skrz
něco duchovního, jo, protože hvězdná rodina. Ale uzavřela se tichá dohoda, nebudeme si do svých věcí navzájem mluvit. Takže to není jako obvinění té druhé strany z toho, že je zlá, je to konstatování, že jsme vzájemně udělali tichou dohodu a nyní je třeba tu tichou dohodu přerušit, je potřeba projít přetřesem velkým názorovým, je potřeba vyčistit vzduch a je třeba zabouchnout dveře, pokud není jiné řešení. Tak já vám budu přát, aby tenhle ten samčí přetřes, se mi chce říct, dočet Artworka, tak ví. Ať to přežijete. No a budu se těšit příští týden. Valar Morghulis.